Ahoj všichni. Víte, co tu držím? Ty slušný kopeček dneska, co jsem si dal. Jsem si šlápl, ale dolů jsem to potom pustil. To fičelo, jako já totiž miluji adrenalin, když to valí dolů. No. Jo, co tady vlastně teda držím, že? Já tady držím pěsti všem sociálním podnikatelům, protože to si myslím, že musí jít někdy ještě větší adrenalin, než co zažívám já. A jak my kluci od bicyklu říkáme, ať vám to frčí.